Jako otevřená a pohostinná dlaň. Dlaň připravená pohladit i přivítat hosty. Takový je mikroregion Střední Haná, rozprostírající se v rovinaté hanácké krajině, kterou se jako čára života vine řeka Morava. Mikroregion Střední Haná tvoří 12 obcí a 4 města. Na severu Tovačov s vysokou věží zámku, viditelnou už zdaleka, obklopený modrými hladinami rybníků a jezer. Na jihu Kojetín s výstavným chrámem, hanáckým folklorem a množstvím kulturních a sportovních aktivit. Na východě Chropyně, rodiště krále Ječmínka, ale také Emila Fily. A na západě Německice nad Hanou, centrum lidové kultury a hanáckých tradic. Zlaté obilné lány, vroubené vlčími máky, přerušují lužní lesy v nivě řeky Moravy a Bečvy. Malé a poklidné vesnice střídají kulturní a historická centra. Ticho lužních lesů a luk doplňuje bohatá a rozmanitá kulturní i sportovní nabídka. Krajině vtiskly svou pečeť bohaté šlechtické rody a církev v podobě chrámů i zámků, stejně jako upřímná víra prostých obyvatel prostřednictvím drobných kapliček, křížů a božích můk. Ideálním dopravním prostředkem je jízdní kolo, protože mikroregion je protkán množstvím cyklostezek od severu na jih i od východu na západ. Mírný terén bez větší obtížnosti, značené trasy, množství zajímavých akcí i příjemně poklidná atmosféra celé oblasti jsou tou nejlepší pozvánkou na cyklistický výlet. Na Střední Hanou zamířili i Tomáš s Honzou, kteří se chtěli projet na kole, ale zároveň se pobavit a něco nového poznat. Starší a zkušenější Tomáš má ze všeho nejraději klidnou projížďku, útulné hospůdky a pozorování života kolem sebe, zatímco mladší Honza je nadšeným návštěvníkem a obdivovatelem všech historických památek. Jejich první zastávkou byla národní přírodní rezervace Zástudánčí nedaleko Lobodic. Toto chráněné území se rozkládá po obou březích neregulované části toku Moravy. Strmé hliněné břehy jsou přirozeným hnízdištěm ohrožených ptačích druhů, břehule říční a ledňáčka říčního. A celá oblast je rovněž významnou křižovatkou ptačích tahů. Příjemná projížďka okolními lužními lesy po upravených cyklostezkách zavede zvídavé turisty i k nedalekému soutoku dvou velkých řek – Moravy a Bečvy. Opustme však stinné prostředí lesů a pokračujeme dále zlatými lány po Střední Hané. Jenže kam? Lákavých míst je tolik, že se Tomáš s Honzou rozhodnou rozdělit. Každý chce stihnout to, co ho zajímá. Honza neomylně zamíří k dominantě kraje, k Tovačovskému zámku, jehož spanilou věž je vidět už zdaleka. Tato 96 metrů vysoká věž byla postavena v roce 1492 a její vstupní portál je nejstarší renesanční památkou na sever od Alp. Návštěvníci obdivují výhled z věže, expozice a především zámeckou kapli, nově rekonstruovanou monumentální raně barokní památku s bohatě zdobeným interiérem. Nejmladší zámecké křídlo, takzvané vídeňské, pochází z konce 19. století. Jeho vstupní schodiště je věrnou, zmenšenou kopií schodiště vídeňské opery. Z prohlídky nelze vynechat ani samotné město Tovačov s jedním z nejstarších renesančních náměstí s kašnou a sochou svatého Václava. Celý Tovačov je obklopen rybníky, které založil rod Pernštejnů a na jejich hrázích rostou staleté duby. Při procházce po hrázích zahlédnete množství vodních ptáků, protože tovačovské rybníky jsou významnou ornitologickou oblastí. Kromě labutí a racků potkáte na tovačovských rybnících rybáře, trpělivě sedící na břehu a čekající na svůj úlovek. Vraťme se však k našim známým. Tomáše památky ani ryby nelákají, za to je mu horko. Střední Haná mu nabízí hned několik možností, aby se schladil a vykoupal. V nedalekém Kojetíně navštívil nově opravené koupaliště s 50-metrovým bazénem, brouzdalištěm i tobogánem. Podobně vybavené koupaliště nabízí i město Chropyně, které si oblíbili návštěvníci z širokého okolí. Ne každý však vyhledává umělé bazény. Někdo má raději přírodní koupaliště. Ani ten nepřijde zkrátka. U obce Záříčí najde pískovnu s travnatými břehy a čistou vodou. Koupat se dá také v jezeře u Tovačova. To nabízí turistům další atrakci. Milovníci jachtingu jej využívají v každé volné chvíli. A návštěvníci mikroregionu Střední Haná si mohou vodní sporty vyzkoušet také. Například se projet u loděnice v Kojetíně na vypůjčených kánojích nebo se zkušeným kapitánem brázdit řeku Moravu v motorovém člunu. A pokud vás nezláká voda, zkuste své umění na lezecké stěně v Kojetíně nebo v místním bowlingovém centru. Honza neúnavně pokračuje ve své exkurzi po historii Střední Hané, která je neobyčejně bohatá. Prohlédne si chrám na nebevzetí Panny Marie v Kojetíně, jehož průčelí zdobí sochy světců. 50 metrů vysoké věže jsou kojetínskou dominantou. Podobně dominantní stavby chrámů a kostelů jsou pro hanácké obce charakteristické. Nad zlatými lány polí září věž zajímavého novogotického kostela svatého Bartoloměje v Polkovicích, věž kostela stejného svatého v Měrovicích nad Hanou nebo kostel svatého Václava v Křenovicích. V nedalekých Němčicích nad Hanou má zdejší kostel jinou zajímavost. Je postaven ve stylu vesnického baroka a jeho věž z roku 1662 stojí samostatně mimo hlavní loď. A když už v Němčicích budete, nezapomeňte si prohlédnout typický hanácký žudr. Podloubí se 3 vchody, kdysi zdobící bohaté hanácké statky. Podobný najdete i v Lobodicích. Milovníci technických památek by si neměli nechat ujít prohlídku sifonu nedaleko Uřičic. Jedná se o umělé křížení 2 vodních toků, postavené již v roce 1911 a svým rozsahem největší v Evropě. Historie zanechala své stopy na každém kroku, někde především v podobě památníků. V Záříčí je to železný hřeb Ham jménem Janek, který dříve obyvatelé považovali za příčinu povodní, i když byl pouze poslem špatných zpráv. V Troubkách, známých veřejnosti díky katastrofálním povodním v roce 1997, postavili 9 obětem povodní pomník přímo na návsi. A na místním hřbitově stojí památník americkým letcům, kteří zahynuli za druhé světové války v letecké bitvě přímo nad Troubkami. Architektonicky je zajímavá také mohyla obětem prusko-rakouské války stojící u Tovačova.